Lidé s psychickými a neurologickými problémy, kteří často ztrácejí orientaci, zůstanou i letos bez pomoci ministerstva zdravotnictví. To dál odmítá platit lokalizační záchrannou službu, která umí pacienty právě s těmito poruchami na špatně dostupných místech rychle vyhledat. Navíc teď hrozí, že provozovatel službu prodá do zahraničí. Lokalizační záchranná služba funguje od roku 2005. Využívá ji zhruba 900 lidí. Je mezi nimi také Martin Vizváry ze Šternova na Benešovsku. Nečekaně odchází z domu i několikrát měsíčně. Jeho opatrovníkovi proto už před rokem a půl došla trpělivost. I dva dny jsme osháněli sousedí všechno, ale právě problém s tou, že policie začne zasahovat, že až po těch 24 hodinách. Mělo by to být plus minus tady někde. Pomocí speciálních přístrojů v sanice teď najde lokalizační záchranka pana Martina zpravidla do 2 hodin. Lokalizační záchranná služba vyjíždí do terénu zhruba 2x týdně. Její klienti si službu musí platit sami. Žádná ze zdravotních pojišťoven na ní nepřispívá. Není to jako jednoduchý to zvládat finančně, ale určitě by to pomohlo, no. Klient je ve velké nevýhodě, protože se musí všechno hradit sám. Klíčenka s monitorovacím čipem nebo speciální náramek stojí několik tisíc korun. Další 100 koruny pak musí lidé zaplatit za výjezd záchranářů. Pojišťovny službu nehradí, protože se podle ministerstva zdravotnictví nejedná o zdravotní péči v pravém slova smyslu. Ministerstvo se nikdy nesetkalo s takovým podnětem, který by navrhoval tento typ služby zařadit právě mezi ty, které jsou hrazeny ze zdravotního pojištění. My jsme kontaktovali strašnou dobu, teď to budeme směrovat do toho zahraničí. Zájem o službu už projevili polští hasiči. Odejít úplně z Česka vedení lokalizační záchranky ale neplánuje. Pavel Pavlas, Česká televize.